Ono se sem nemůže dostat, ono nemůže letět. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milý máco, hodně štěstí, zdraví. Jde se na to podívat. Hezky. Jaký je, Matisku? Hezký. Líbí se ti? Já. Je to bojový letadlo? Hm, ale podívej ty rakety. Řekni takhle, maminko, ze předu mi hovím. Hele, ta vrtula, nelámej ještě. Hele, podívej. Podívej. Koukni na mě. A to si musíš k tomu? Ještě si rozsvítit. Ještě rozsvítíme?